Je to bojovník ze slavné UFC, člen elitní jednotky těžkých vah, královské disciplíny uznávané ligy mistrů boje. Většinu času tráví zavřený v amerických gymech s dokonalováním jednotlivých aspektů boje. V kariéře pouze vyhrával, ale teď se karta trochu otočila. Jak tvrdý je chlebíček profesionálního zápasníka, jaké to je nastoupit do klece a rozdávat rány či být bit před miliony diváků, o čem sní největší běc Česka, když si denně s rukou sundává rukavice. Odpovědi na tyto otázky a další nám poskytne Viktor Pešta. Viktore, ahoj a díky, že jsi přijal pozvání. Ahoj, děkuji, že mě máte. Ještě předtím, než začneme Viktora skutečně mít v jednotlivých odpovědích, je tady tradičně příspěvek deníku Sport. Český Conor McGregor? Tohle tvrzení je asi trochu předčasné, ale vzhledem ke stále rostoucí popularitě bojových sportů je možné, že Viktor Pešta bude v nejbližších letech jednou z nejznámějších tváří českého sportu. Potenciál na to má. Už jsi to někdy slyšel, takové srovnání český Conor McGregor? To jsem neslyšel, tak mě to trochu zarazilo teďkon. A nevím, jestli bych z toho měl mít úplně radost, protože nejsem zrovna jeho fanoušek, ale budiš, no, beru to. Já myslím, že měl, protože je to synonymum dneska úspěšného člověka v UFC a v MMA, ne? A tak zároveň to synonymum takový trošku kašpara, bych řekl, nebo člověka, co jakoby víc dbá na to, na nějaký to PR, než na to, nesamotný, to je samotný výkon, si myslím. To, ale jako v pohodě, je, samozřejmě je to, jak si řekl, je to i zároveň symbol toho úspěšného bojovníka. Máš pocit, že dbá víc na to, jak vypadá, než na samotný výkon? Protože já mám pocit, že on dokáže obojí. Já jsem málo kdy, třeba když jsem viděl teď jedny z posledních záběrů, jak se připravuje na Nate Diaze, jak neustále cvičí ty kombinace a sleduju vlastně Conora tak jako mnozí, tak mám pocit, že on sakra dbá na to, jak... No, to jsem asi jako trošku přehnal, ale určitě dbá na ten výkon, to je jasný, je to každý, že jo, ale tak není to, dobře, to řeknu to jinak, není známý především pro ty výkony, ale spíš pro ten jeho trash talk a pro to jeho, když to řeknu, pozérství a takhle. Takže kdyby mi někdo řekl, že jsem tady český Georges St-Pierre, tak mě to asi potěšilo víc. Chápu. Možná čeští diváci tolik neznají Georges St-Pierre, pro mnohé v oboru asi nejslavnější bojovník i s tím hezkým chováním z Kanady, který se konec konců by teď měl vrátit do UFC po dvou letech. Ještě zůstaňme u toho Conora. Jak moc je mají nebo nemají rádi zápasníci v Americe, kde ty trávíš přece jenom teď většinu času roku? No, nemají ho rádi, no. Já vždycky říkám, že McGregora fanoušci milujou, ale zápasníci ho nesnášejí, protože i vzhledem tomu, že třeba vůbec nerespektuje ty své soupeře, tak ty zápasníci jsou třeba víceméně jeho soupeři, potenciální soupeři. Takže myslím, že to je jeden z důvodů. I další důvod může být to, že má trochu, když to tak řeknu, speciální zacházení od UFC a takhle, no. Takže zápasníci, ještě jsem nepotkal jediného zápasníka, který by jako říkal, jo, McGregor, to je prostě, opravdu, toho až mám takhle rád, to je můj kluk. Ale jako nebavil jsem se se všema, že jo, ale většinou jsou spíš buď to jako, že je mi to jedno, anebo je to blb. Na Floridě to prostě nemá na růžích usláno. Chtěl jsem začít ale jinou otázkou. Musíme si to hned na začátku vyjasnit. Jsi ty nejsilnější a největší běc Česka nebo Lukáš Krpálek? Tak to... Já bych řekl, že já, no. Ale takhle. Co se týče, on samozřejmě v tom svém sportu to dokázal mnohem víc. To vůbec nespochybňuji. Ale myslím, že pokud bychom se spolu měli prát, tak jako prostě je to judista, no, a tento judo je prostě víc jakoby jenom sport než nějaký boj, no. Ale myslím, že o judistech nikdo jako neříká, že to bojovníci. Jakože by řekl, jo, tady tenhle, co dělá, jsem bojovník, tady nějaký, ne, jsem bojovník na olympiádě třeba. Když to třeba v MMA, to se tak prostě říká, jsem bojovník UFC, takže z tohohle důvodu bych tam do té role pasoval sebe, no. No, to si musíme vyjasnit, protože většina lidí si vůbec nedovede představit, že je někdo silnější, než je Lukáš Krpálek v této republice. A nejenom silnější v tom slova smyslu svalu, ale že by ho dokázal přeprat. Což já si taky myslím, bylo by to naprosto jednoznačný. To
Tak tady ty diskuze, myslím, že jsou patří tak 10-20 let zpátky. A tehdy se to řešilo a tehdy se to dokázalo, co je prostě pro ten boj nejlepší. Takže mi přijde, to jako zbytečný stát nějak obhajovat. No. Myslím, že možná, kdybychom se prali v kimonu, tak bych s tím, tak bych možná nevěděl pořádně, co s tím. Ale i tak si myslím, že by dostal na kváračku. Dostal by na kváračku, ale nemyslím to vůbec špatně, je to prostě jiný sport. Ne, no tak to je jako, ježiš, to je jako by si ptal, jestli je lepší tamhle, jestli by hokejista porazil fotbalistu, no, tak prostě asi by záleželo v čem, no. Mm. Tak zeptám se ještě jinak. V tvém vidění světa, protože v Americe milují tyhle ty příběhy, mm-hmm. a já pořád si myslím, že třeba ty, když vyhrál to zlato, takže jakoby to mohlo stačit, on je pořád ještě mladý kluk, mm-hmm. a že by mohl jít do MMA, udělat velkou kariéru jako zlatý z olympiády, ale samozřejmě trvalo by to nějaký ten rok, než by se to naučil. Myslíš, že v jeho fázi kariéry by ještě mohl být úspěšný v MMA? Že by to no ještě... to by určitě mohl, ale jednak si myslím, že on není úplně fanoušek MMA. Já jsem četl nějaký rozhovor s ním, kde se o tom zmiňoval. A druhá... Je otázka, jakoby, jak moc, jestli by mu to k něčemu bylo, že teď, když je v tom judu jako úplně na špičce, tak zase jít jakoby o krok zpátky a zase začínat prostě někde se tam plácat mezi průměrnýma zápasníkama v MMA, tak asi by se mu do toho nechtělo. Takže jediný takový motiv by mohl být, že ho prostě to judo přestane bavit, nebo už by se chtělo se dokázat něco dalšího, což samozřejmě záleží na něm a je to prostě na nějaký jeho osobní motivace, no. Ale myslím si, že on je tak starý jako já, ne? Přibližně není. Plus minus, no. Možná i mladší, možná o rok. Možná mladší, no. Takže myslím si, že na to pozdě by určitě nebylo, no. A řekl bych, že i je dost takových příběhů podobných, teď mě z hlavy žádný nenapadám, že nevím, jak tam jsou o tom s tím věkem. Ronda třeba, ale tak spíš třeba bych bral z klasického zápasu, že tam ty kluci přechází do MMA klidně později. Já jako nevím, v kolika přešla Ronda, asi o něco dřív, ale tak to je jedno. Určitě. 24. No, určitě by na to čas ještě měl, no. A bylo by to, myslím, zajímavý. Určitě ano, konec konců ze zápasu teď bude přecházet první ženská olympijská vítězka, která porazila Yoshidu jakožto legendu, ale to bychom se dostávali někam jinam, než bych já chtěl. Ty sám si velmi nový v tomhletom sportu. Málo se to u nás v podstatě ví, ale ty trénuješ z hlediska toho sportu relativně krátkou chvíli a začínal si s Musadem. Pojďme trošku projít, byť já ten příběh znám. Proč zrovna s Musadem? Tak proč zrovna s Musadem? Viděl jsem leták ve škole, to je jedna věc. A druhá věc, měl jsem teorii, že když to použije armáda, tak to asi bude nejlepší. A ne, že to ještě furt používá armáda, ale prostě každopádně vím, že nejlepší to není a myslím, že už to je jako celkem takový známý fakt, nebo prostě to hrozně zastaralý ten systém a víceméně nefunkční. Takže jsem si tak nějak po čase uvědomil, že to jakoby není úplně ono a zároveň tam ty trenéři vždycky mluvili o těch MMA zápasnicích, jakože to jsou prostě ty největší frajeři, největší bouchači, tak jsem si řekl, no tak proč teda taky nejsem jeden z nich, proč dělám tohle, když teda tam ty jsou větší bouchači. Tak jsem se tam přihlásil, zašel jsem ještě v Příbrami tehdy do tam tehdy začínajícího klubu MMA a nějak jsme to tam dali dohromady, no. Ačkoliv v tom klubu taky to nikdo pořádně ještě neuměl, tak i tak to bylo lepší než Musada. Neříkej to v Izraeli moc. Chceme to povědět. Ne, Musada není z Izraeli, Musado je z Koreji. Izrael je Krav Maga. Krav Maga, ale to jedou i Musado, ne? V armádě, myslím. Jo, to nevím. Ale není to důležitý. Bych neřekl. Není to důležitý. No. Takže jsi přešel na MMA. No, v Čechách bylo, no. To bylo asi 18, no. A začal jsi víceméně relativně, jaký byl první zápas, když si vzpomeneš na to, kdy jsi poprvé naskočil vlastně rovnou mezi profíky, protože moc amatérská scéna nebyla asi. Já jsem měl dva přímo amatérský zápasy, ještě s helmou dokonce. A to bylo, já jsem asi půl roku jsem trénoval v té Příbrami, pak jsem nějak měl pauzu, jsem se úplně odmlčel si skoro na rok možná. A pak jsem si 3 měsíce byl v Pentě. A teda jakože zkusím amatérský zápas, neuměl jsem vlastně nic, ale nějak, že to teda zkusíme a
tehdy to bylo jako takový punkový podmínky trochu, no, že mi v pátek řekli, že v neděli budu zápasit, tak jsem řekl OK. A tehdy to bylo, že mě ani se třeba netejpoval, nebo takhle jsem si vzal rukavice a nějak jsem tam šel. Ani jsem neměl vlastně, třeba jakoby zápasnický trenky, jsem tam šel v nějakých plavkách. Takže když to vidím teď ty amatéři, jak se třeba připravují na svůj první zápas a úplně všechno tam mají nějaký sponzory, mají tam tu přípravu, tam mají rozfázovanou a takhle, tak je to přijde takový úsměvný ty moje amatérské zápasy. No. Myslíš, že by se měli takhle amatéři připravovat, že to není až zase přehecovaný, protože mně to přijde teda, když se bavíme jenom bezkratce o amatérech, že aby se nějak extrémně zhazovalo na amatérský zápas a ladila se příprava. Mně to přijde trochu přehnaný, no. Mně to přijde taky trochu přehnaný. A právě proto jsem říkal, že se mu tak jako trochu usmívám, no. Pokud teda se ty amatéři jako posunou o úroveň vejš, tak kampa, která mají ty opravdový amatéři, jaký jde tomu ty hobíčkáři, kteří se chtějí jenom vyzkoušet, jestli, co to obnáší. Takže nevím, no, jako zase myslím, že je dobře, že do těch profíků chodí už ty kluci fakt připravený, ale zároveň si myslím, že u těch amatérů by měl být trošku prostor i pro ty jako opravdový amatéry, no. Ty si pak skočil mezi profesionály, dali se tomu tak říct, tady na téhle scéně. V každém případě si nabral rekord 9-0 i nějaké úspěšné zápasy, především zvenku ti pak pomohly asi k tomu ujasnit si, co je vlastně ten finálový sen? Nebo kdy se zrodilo v hlavě, že chci být zápasníkem UFC? Tak úplně jako prvně mi ta myšlenka prolítla hlavou ještě tehdy z té Příbramy. A to bylo, já jsem tedy ani vůbec jako nějak nechtěl extra zápasit, ale jen tak jsem se s tou myšlenkou pohrával. A tam trenér jako by tam vykládal o UFC, že já jsem vůbec neznal, takže to je prostě liga, tam jsou ty nejlepší z nejlepších, říkal. A tak mi ten tak problesklo hlavu, jakože jo, to by bylo dobrý s tím zápasit. Ale jako by hned jsem to zapudil s tím, že to je jako úplný nesmysl, že prostě, no, prostě vůbec naprosto nereálná věc, ještě tím, že jsem začínal docela pozdě. A tak to byla taková ta první fáze a druhá, když jsem začal nad tím, že jako přemýšlet, že by to jako reálně mohlo vyjít, to mohlo být, tak u mýho, dejme tomu, před mým asi osmým zápasem, to byl ten v tom Švédsku s tím Josefem Alnem Muhammedem, to byl březen 2013, jestli se nepletu, no, takže tak nějaký zhruba rok předtím, než jsem tu smlouvu podepsal, jsem už jako bys to více mě vytyčil jako takový cíl. Který se nakonec naplnil i díky tomu, a bylo to zajímavé sledovat, jak jsi nastupoval poprvé vlastně do klece v UFC a komentátoři zmiňovali tu tvoji stránku, chtěl bych být tvůj sparring partner. Jo, tu stránku jsme vymysleli vlastně nějaký těsně před tímhle zápasem. A ještě trvalo nějakou dobu, než jsme to zrealizovali. Zrealizovali jsme to ještě o několik měsíců později. A bohužel teda úplně se nepřinesl žádný moc ovoce, protože právě do toho švédského týmu mě vzali na základě toho zápasu ve Švédsku, ne na základě té stránky. Ačkoliv bych to měl možná říkat obráceně, aby to vypadalo, jak se mi to nepovedlo. No, ale bohužel ne. Ale i tak si myslím, že někdo si toho třeba všimnul, aspoň prostě jsem to zkusil, no. Že všechno vyjde, ale myslím, že je důležitý pořád něče přicházet, no. Ty jsi byl zvyklý vyhrávat 9x v řadě, dokonce na svoji speciální techniku bába pod kořenem, k tomu se možná dostaneme, takzvaný krucifix. V každém případě teď jsi přišel do UFC, úplně jiná liga, úplně jiní borci, vlastně všichni jsou národní šampioni různých domácích organizací, tak jak jsi byl ty. 3 porážky ze 4 zápasů. Jak moc to člověka změní, jeho sebevědomí, vnímání toho sportu, nebo si dokážeš udržet pořád ten samý entuziasmus? Já nevím, jestli jako to sebevědomí. Já když jsem tam nastoupil, tak jsem to sebevědomí neměl extra vysoko. Sice jsem měl nějaký dravý hry, ale ne proti takovým soupeřům samozřejmě. Neměl jsem vůbec zkušenosti s takhle velkýma zápasama, takže to nebylo, že bych tam šel jako a myslel si, že jsem neporazitelný, protože jsem byl neporažený. A
na druhou stranu, sice jsem teda prohrál 3-4 zápasů, ale až na tu poslední prohru nebyly úplně, že by mě ten soupeř nějak jako přejel, nebo že bych tam nic nepředvedl. A právě když jsem šel třeba do toho prvního zápasu, tak jsem všichni mi říkali, nebo neříkali mi to přímo, ale tak nějak všude jsem tak nějak čet nějaký analýzy odborníků, nebo v uvozovkách odborníků, jakože mě úplně smete a že to prostě bude KO v prvním kole a že se ani neškrtnu. Což se nestalo, ačkoliv jsem prohrál, ten zápas byl docela těsný. Takže myslím, že i v tomhle, jako, neříkám, jako, že jsem s tím nějak spokojený, jo. Ale že to není to tak špatný, jak to lidi mi předpovídali. Že mi lidi prostě říkali, že tam vůbec nemám co dělat a že mě tam sežerou zaživa. Tak myslím, že aspoň trošku něco jsem tam předvedl. No. UFC je velmi dominantní vlastně liga. Mm-hmm. Jestli se nepletu, tvoje smlouva je na 6 zápasů, první. To znamená, zbývají 2. Ale sám vlastně kýveš, že úplně nevíš, tak pojďme si k tomu něco málo říct, jak to vlastně funguje. Tak funguje to tak, že člověk nikdy úplně neví a tím, že vlastně jsem prohrál teďkom 2 zápasy v řadě, tak se může stát, že mi tu smlouvu vypovědějí. Ale oni jsou v tomhle hrozně nevyspytatelní, že někdy třeba vyhodí zápasníka, co víceméně vyhrává a nějak jenom zaškobrtne. Někdy si naopak drží zápasníka, který třeba tak nějak prohrává, ale z nějakého důvodu ho tam chtějí mít. Takže ptá se mě na to furt třeba 100 lidí denně a vlastně říkám, že nevím, no, uvidíme, co mi řeknou. No. Hmm. Zkus popsat člověku, jak je to pocit, když řekněme v Čechách, když přijde 3000 lidí na turnaj, tak je to takové maximum skoro. A ty pak jdeš už jenom na vážení a je tam 5-7 tisíc lidí. Jak to vnitřně probíhá? No, tak je to samozřejmě něco úplně jiného. No. Tady ta atmosféra taková domácí, že když ty diváci na to koukají, když tam někdo z diváků si chce zahrát na trenéra, něco tam zařve z poslední řady, tak to je furt celkem slyšet. Když tak na těch velkých turnajích, tam je to prostě obrovský hukot a nejde ani o ty lidi, ale o celý ten kolotoč, o všechny ty pracovníci, co tam UFC má, že tam na všechno tam je člověk a prostě ta produkce, jak je obrovská a jak je to všechno naplánované a přesně to šlape. Takže když já si to pamatuju, když jsem tam měl ten první zápas, tak jsem z toho byl úplně jako vykulený. Mi to přišlo prostě jak nějaký festival nebo něco takového. A říkal jsem si, že se vůbec nedivím Karlovi Vémolovi, když říkal, že už nechce zápasit nikde jinde, jakože prostě buď to se vrátí do UFC nebo na to kašle. Takže člověk se na to asi zvykne lehce, no. Pak se asi moje představa, že bych se teďko měl vracet tady na nějaký lokální turnaj, jaký by mě to už moc nelákalo, no. Ty jsi na jednom z těch vážení předvedl docela zajímavou věc. My to máme na fotce, tak se můžeme podívat na ty tvoje trenýrky. Joe Rogan, známý to komentátor UFC, z toho byl u vytržení. A no, to je ono. To je ono. Zkus to popsat, vlastně byl to poslední moment, kdy něco podobného šlo. Jo, jasně, to bylo to ve Stockholmu. Leden. Mimochodem, že ti skočím do řeči, vlastně Joe Rogan je tam u vytržení vlevo z dole za tebou na té fotce. Nemohl se vynasmát. Bylo to ve Stockholmu v lednu 2015 a bylo to zrovna v době, kdy se tam podepsala ta smlouva s Reebokem. A s tím, že ještě nebyla jako platná, ale už byla platná, ale nebyla účinná. A byla to víceméně pro nějaká poslední šance, abych si vzal nějaký, abych na tom vážně dělal nějakou srandu, protože jsem viděl, že na další zápas prostě už budu muset se vážit v Reeboku. No, tak jsem tak přemýšlel, co bych tam udělal a tohle mě napadlo, no. A zároveň jsem si říkal, že to vážení je taková dobrá příležitost tam ještě udělat nějakou trošku legraci, protože těsně před zápasem to už to člověk nemá vůbec náladu při nástupu, aby tam něco vymýšlel. A zároveň neschazuju, takže nejsi to vážení nějak nestresuje.
ale takže jsem si vzal tyhle trenky, ale teď se mě furt lidi ptají, jakoby, co budu mít teď, ale už nemůžu, no, už prostě nejde už prostě to vůbec musím mít. Ani upravit to nějak, nebo? Mohl bych, no jak jsme se o tom bavili, že jako nějaký, jako když můžím, bych mít třeba nevím, nějakou paruku, nebo já nevím, brejle, čepice, něco takovýhleho, no, ale prostě nějak mě, nic mě z toho nějak tak nezaujalo, no, jako by oblečení, ty trenýrky, kterých se vážím, to jako... To je daný. To je daný, no. Leda by rýbu začal vyrábět takovýhle. To se asi nestane. Už jsme u toho nástupu. Jednou si nastupoval dokonce na Mou vlast, jestli vůbec ten první zápas. Na Vltavu, no. Na Vltavu, přesně tak. Nicméně, jak ty jsi docela kliďas, ale jaká je ta cesta vlastně do té klece, tou arénou, co všechno běží člověkovi hlavou, jak to prožívá? Mně už neběží hlavou skoro nic. Mně běží hlavou spoustu věcí, když jsem v šatně předtím a čekám ten zápas. A když už tam čekám za tou plentou, tak už jsem takovej... No prostě nemyslím na nic. No. Prostě jsem tam připravený na ten zápas a jenom tam jdu. Ty diváky nějak třeba vnímám, ale není to, že bych už na ničím přemýšlel. Prostě víceméně tak nějaký jdu na autopilota. No. A vlastně to vydrží až po celý zápas, až po tom zápase zase začnu třeba nad něčím přemýšlet. Věčná otázka všech lidí je, jak to můžeš dělat, když to tak strašně musí bolet. Ta odpověď je v podstatě jako známá, že ten adrenalin tu bolest tak nějak asi jako vytlumí. Máš to jinak? Cítíš ty rány nějak extrémně v zápase nebo? Tak cítím, no, ale ta bolest, ta je... Myslím, že jsou součástí spousty sportu a myslím, že se na to dá celkem zvyknout. A jak si sám řekl, ten adrenalin to více pohltí, to už to spíš víc bolí. Víc to bolí jako to druhý den, nebo třeba na tréninku, nebo po tréninku, když prostě člověk má nějaký drobný zranění, kvůli kterému nemůže, jako nepřestane trénovat, ale zároveň to cítí, že jo, a nějak prostě se tam furt nějak to otvírá nebo takhle, tak to je podle mě svým způsobem horší než ten samotný zápas. Ten zápas, tam ty rány jakože cítím, vím, že dopadly, ale není to něco, co bych si jako řekl, teď mě to bolí, to je hrozný. Nebo možná rány na spodek jsou takový, jakože člověk jako nechutnej, ale tak já to spíš beru tak, mně to přijde, cítím se jak nějaký trochu videohře, že cítím, jako, že mi tam ubejvá ta stamina, ale není to něco, co by mě jakoby, extrémně obtěžovalo. Jako, vím, že třeba už pomalu dochází, nebo jako, že už jste na hraně, ale není to, jako, že bych se tam jako, nějak z toho svíjel bolestí nebo tak. No, prostě tu ránu přijmu a jedu dál. No. A myslím si, že to je prostě o zvyku. No, a všechno se dá zvyknout. No, jasně. Úplně nerad bych byl, aby si zvykal na ten poslední hajky, který spadnul s Marcinem Tiburou v tom zápase v té poslední videohře. To myslím, že ty taky. Nicméně i to je vlastně součást vlastně každého bojovníka, že prostě dřív nebo později zažije nějaké KO. My často vidíme, jak pak vlastně, když ten člověk naskočí, tak začne hned se znovu vlastně prát, ještě páčit různě nohy, rozhočího a tak dále. Co to, jak ty to prožíváš? Pamatuješ si vůbec ten moment? Nebo? Jako mám to takový trošku vmlzeno, ale jako páčit to jsem nikoho nezačal. A no, tak jako, že jsem se tak jako postupně jak nějak jako by zvednul. Jako... Je to něco, co tě třeba potom budí ve snech, nebo něco, co se ti vrací? Na co se člověk třeba dívá jako na videu a hledá chybu, nebo to vůbec nechceš vidět? Koukal jsem na to, samozřejmě, hledal jsem chyby, není to úplně příjemné to koukat. Ve snech mě to nebudí, ve snech občas se mi zdá, že prostě mám zápas a prohrál jsem, samozřejmě, nebo právě, že jsem dostal nějaký knockout, ale není to, že by to byl přímo nějaký ten konkrétní, většinou to je prostě nějaký, většinou to je, když mám před zápasem, tak se mi zdá o tom zápasu, co bude, a že třeba nějak tam prohraju, no, což jako vždycky se probudím a říkám si. Máš takovýhle noční můry člověk v ozovkách má, když to tak pojmenuju? No jo, jak není to jako... A máš i vítězný sny? Nebo mám taky, já se vždycky probudím a říkám si, sakra, no, to je Teď jsem se neměl probudit, teď mi zvedla i ruku. No,
No a zase naopak u toho, když se mi zdá o tom prohraném zápase, tak si jakoby vždycky říkám, jako zapamatuj si tu trpkost, ty porážky a udělej všechno pro to, aby jako se neuskutečnila. No, takže takhle. Ale jako není to, že by se mi to zdálo každou noc, to je prostě během té přípravy třeba třikrát, jo, nebo něco takového. Zajímavá věc. Ten reálný sen je teď jaký u Viktora Pešty? No ten reálný sen je dostat další zápas a vyhrát ho prostě jednoznačně a dominantně a říct si prostě o to, že tam prostě patřím, no, že jakoby to, že ty moje prohry, ačkoliv se staly, takže nějaký prostě odčinit, no, a ukázat, že třeba, že ačkoliv jako ty moje prohry, že vždycky byly, no vždycky až na tu poslední zase byly, myslím si, docela, jak jsem říkal, ne těsný, ale jakoby prostě byl to relativně rovný zápas, aspoň v nějaký části. A zároveň, jakém už jsem si dokonce byl vlastně větší část toho zápasu vlastně lepší. A ten je teď v desítce, takže no, to není. No, to jsem chtěl říct, a zároveň ty kluci, kterým jsem prohrál, těm se jakoby daří a od té doby neprohráli, takže vlastně jsem, myslím, trochu ukázal, nebo cítím to tak, že jsem na ně měl prostě, a kdyby tam něco se odehrálo jinak, tak bych to vyhrál. Takže prostě ukázat, že prostě mezi tu elitu patřím, no. To je teď takový to, co ten, jak jsi říkal, ten sen vítěznej, nebo ten můj cíl. Mm. Není to sen, to cíl, to je rozdíl. Aha, to určitě. Ty jsi teď byl účastník vlastně show Octagon, kterou začneme vysílat o 10.10. Mm. Kde ty kluci hodně sní, jak to na tebe působilo? Ti kluci, ta atmosféra, to natáčení? Na mě to působilo tak, že mě hrozně mrzí, že jsem nebyl součástí něčeho takového nikdy. A já jsem právě vždycky, tak nějakou dobu, kdyby tomu těch posledních třeba rok a půl, než jsem se dostal do UFC, jsem hrozně chtěl se dostat do Ultimate Fightera. Protože mi to přišlo jako skvělý způsob, jak se prostě ukázat světu a podobně. Takže trošku jsem jim to záviděl, je to podle mě skvělá zkušenost. Trošku jsem jim naopak nezáviděl to, jak tam musí s tou kamerou furt nějak být a takhle, ale to k tomu asi zkrátka tak nějak patří. Jsem hrozně zvědavý na výsledek, já jsem tam vlastně byl jenom krátkou dobu, takže pořádně ani nevím, co se tam vlastně dělo, nebo jak to bude vypadat. A nevím, doufám, že bude víc takovýhle projektu u nás. To doufám taky, v každém případě doufám, že se ti povede o všechno, o co se budeš snažit, ne ty sny, ale ty skutečné cíle, aby si je naplnil a abychom tě třeba jednou viděli zápasy o titul. Tak hodně štěstí. Děkuju. To byl Viktor Pešta v pořadu Tak určitě.